Takže se divíte vás u nového videa, dneska jdeme zase reagovat, protože reakce u mě jedou strašný bomby a myslím si, že vás baví, když natáčím reakce, tak já si myslím, že můžu dneska zareagovat. Ale dneska to bude asi možná víceméně reakční. Chtěl jsem říct, že to bude reakce, ale klidný reakce, ne jako vždycky, který vždycky dopadne tak, že házím ze židlí. Takže já si myslím, že to bude dneska bomba. Dej like a odběr, protože už máme 100 odběratelů, takže dneska tenhle rok už máme takzvaný chill a další rok jedem zase na nový hype, nový odběratele. Takže já jsem na to zvědavý, jak to bude další rok, doufám, že to bude víc a lepší, víc videí, jako... Ano, přesně tak, borci. Ve 23 letech jsem si koupil svoji první káru a stála mě víc než 1,5 milionu korun. V dnešním videu. Tu kámo, tak jestli tady to auto stálo moje 1,5 milionu, tak co to může být, kámo, za auto, ty vole? To podle mě bude, vole, co může být tak za 1,5, vole, Lambo? Nějaký, nevím, uvidíme. Si moje nové auto odhalíme, prožijete se mnou moji úplně první reakci, když auto poprvé uvidím, no a zároveň se samozřejmě i projedeme a vyzkoušíme, co všechno tahle kráska dovede. Dneska je čtvrtek. Dobrý, já jsem to zastavil asi na nejlepší chvíli, ale asi vím, co to je za auto, bude to BMW. Tak borci, právě teď jsem se zbudil a Rašídek má dneska narozeniny. Tak mu upřejte v komentářích. Já se rychle vyčistím zuby a už za chvilku vyrážíme pro moje nové auto. Je to docela crazy, hoši, protože já jsem na auta nikdy úplně nebyl. Proto jsem si vlastně koupil tenhle dům dřív než svoje první auto. Možná i proto vám už teď můžu říct, že dneska rozhodně nečekejte Lambo za 15 miliard, jako mají některý jiný youtubeři. Každopádně, ještě než vyrazíme, schválně si tipni značku auta, který si koupím, dole v komentářích. A BMW, vole. Bude to BMW, bude to, nebude to, napište do komentů. Si nabombil palec, kámo, jo. Uvidíme, kdo z vás se trefí. No a borci, ještě musíme uklidit garáž. Na to jsem trošku zapomněl. V tomhle stavu se sem nevejde ani tříkolka, natož moje nový Porsche. Teda co? No nic, radši jedeme. Dneska to bude fakt velký den, protože věřte tomu nebo ne, nikdy jsem se nekoupil nic takhle velkého čistě pro svoji radost. Jasně, někdy jedu na dovolenou, nebo si koupím nový telefon, to jo. Ale když, jasně. Kámo, jakože Borec má dobrý 3 ruky. AI fakt funguje. Nemovitostí nebo třeba zpátky do svojí tvorby. Dneska si tak poprvé udělám fakt radost a koupím si něco navíc. Myslím, že za ty roky tvrdý práce si to fakt zasloužím a ještě než to napíšete do komentářů, co to meleš, jaká práce, však nemáš hry, hoši, já pracuji každý den přes 10 hodin denně od pondělí do neděle a vymlouvat vám to nepotřebuju, ale já vím, jak to je a přesně proto se dneska mega těším na svoje nový auto. Autember, vole, nechci být zase. Nechci se živit autemberem, ale je to jako fakt těžký, protože ty vole, ty natočíš jedno těžký video, utratíš do toho dost peněz, ale má to málo views. Toho se vždycky bojím třeba, že když natočím jedno video, utratím do toho několik tisíc korun, vole, a má to 24 zhlédnutí, takže to je zase taky těžké, ale jako YouTube je docela jako v pohodě, si myslím, na to, že si vydělat prachy. Tady. Když jsem tehdy začínal točit FIFU 09 v pokojíčku, první zápas, kámo, bitka v NHL, že jednou to povede tady k tomu, docela šílený. Ty magore, cože? A už to chci do repu rovnou. Co? Do fialovo-růžový barvy. No nic, kdo to řekl? Že všichni, co typovali Bavoráček, máte to správně, hoši. Neříkám nic, ale tohle je mnohem ještě než... Jsme to čet. Yes. Já to taky vidím, že je to BMW, tak to bylo asi jasný, kámo, že to bude BMW. Já myslím, že je to Lambo. Ale hovno, kámo, to si myslíš, že je Lambo, more, to je tak mazmaný moravský Lambo.
pola a budu hladit před spaním asi to auto. Si vezmu do postele, můžu? Protože já jezdil teď měsíce nějakýma Toyotama, půjčenýma autama. Konec, kámo, teď už bude jezdit jenom v tomhle. Když mě uvidíte na ulici, zamávejte. No a možná si říkáte, proč je to auto v takovémhle skleníku. Je to proto, že jsem si objednal z Carvago. Najít své vysněné auto v té top výbavě, kterou zrovna já... Dobrý, mě reklamy nezajímají. A jo, ale to je Tam to ještě úplně voní, ten benzín úplně jak voní. A teď přímo do toho bahna tady, kámo, to jsme fakt nevymysleli. Čum, co tady je na zemi, koukni. No nic, jsme vybrali místo, pane bože. Zepředu je to nejhezčí, kámo, to auto prostě, nemůžu si pomoct. Jak to voní ještě, kaž? Kámo, ta klika je docela hustá, on se to teď... Kámo, jako musím uznat, že to auto fakt vypadá dobře, jako musím uznat, překrásně auto, dokonalý. A takhle, úplně celá, kámo. Hodně hustě, cože? A tady rovnou do nějakého bordelu, no nic. Kámo, tak to je luxusní. Koukni na tohle, ten největší flex, co, dobrý design, ne? Ještě by to mohlo svítit na zem a to už by bylo moc trošku. Volant, možná vyměníme, ten se mi upřímně řečeno moc nelíbí. Mám to v kůži, takže to je top. No nic, kámo, tak já už jedu, jo. Tak čau. Ještě by to chtělo nějaký fotky, ale už tam tomu křoví to dělat nebudeme, takže se přesuneme sem. Takhle jsem si myslel, že to tady bude vypadat, no. Místo toho jsme to vzali do bahna, a ještě auto bude rovnou špinavý a hlavně, no nic. Rovnou to bude celý špinavý. Hoši, musíme to auto posunout a nakonec... Kámo, to už fakt nejseš, more. Koupíš si auto za několik milionů, vole, a dostaneš to do bahna. Jo, to je taky super. Pojďme sednout. Kámo, ani nevíš, jak se těším na to. Ještě jsou tady nějaký dárečky od Carvaga. Ano, mám rád dárečky, mám hodně rád dárečky. Co rád nemám je tohle bahno, ale nevadí, co se dá dělat, kámo. Let's go, 2metrovej brosky, už si se dá do auta. No nic, první akt v tom autě je, že posunu sedačku, kámo, že tady seděl nějaký goblin. Ocho, mám nejvíc zabahněný nohy v historii, ale dávám tady docela chill, upřímně řečeno. Zavřu si dveře, Harman Kardon. Kámo, ten interiér taky vypadá dobře. Podle mě to bude takzvaně posvícený, jako by ty okraje, že chápeš, že si to můžeš měnit jako na zelený, na modrý, to, co to třeba měl mu v Audině. Chápeš? Kámo. To bude jízda. Jsem si nastavit tu sedačku trošku líp. Je nějak divná. To jde takhle dolů dát. Kámo, já můžu jezdit úplně nahoru dolů, jenom prostě pomocí jednoho tlačítka. Koukni, jak se můžu položit. Na pohodu, kámo, neřeším vůbec tenhle svět. Budu řídit takhle. A ty lidi, OK, kdo jede? A já. Pohodě, bro. Zdar, zezadu tady, ne? A nedosáhnu ani. Kamo, jak to můžeš takhle položit dozadu? Dejte mi tady nějaký kino nebo něco, já se... Cože, kam až to jde dát? Ošičím teda to, tak to je extrém, ne? Co do klidu, no, tady. Tak to už já auto prostě na přespávačku, víš co? Že třeba dělat čáčka 24 hodin jsem v jedné autě. Dobrý. Dič, teď jsem normálně vzadu. Jsem normálně na zadní sedačce, kámo, normálně tady ležím. Hej, tak to je nejpohodlnější auto v historii, tady prostě normálně ležíš. Jak to může takhle fungovat? Tak jdeme na to, kámo, první jízdička, poprvý zařazeníčko. Tady je head-up display dokonce. To jsem chtěl zapomenout, kámo. Tak to je hustý. Ty vidíš normálně na silnici, spíš na bahně. Kolik jedeš a jaká je omezená rychlost? 50 km/h, 5 km jedu teď. Hodně velká rychlost, no nic, já jsem jeden z rychlíků. Kámo, to ani nejde slyšet, to je nádhera. Že tady hraje nějaký rádio. Ty kokos, tak to je krása, kámo. Tak to je krása. To je prostě paráda, brosky. 360 kamera. Kámo, jsem si stěžil, že mám rozbitou židli asi. Ty bože, to je zase klína. Kámo, stojíme. Teda chci říct, je to super. Koukni, jak to ukazuje. I tady dokonce přímo ty zelený místa, jakože ještě seš v pohodě. Koukni, pojedu trošku blíž. A už to oranžový, už je to trošku žlutý. Koukni, pojedu ještě blíž. Koukni, už to tady bliká trošku. Tady to je ještě vidět znova, tady 360, a tady vidíš, že prostě, kde seš přesně, tak tohle je neskutečný, bro. S tímhle si někdo nezaparkuje, tak hoši, vraťte řidičák. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass. No, neříká. Kamu neříkám nic, ale to byl Mirek. Se nevešel vůbec, což je ten důvod, proč jsem si ho nekoupil, určitě to není to, že to stojí moc peněz. Tak jo? Tak díky. Jak se daří? Děkuju. 2 klíče, takže jeden pro ženu, jo? No nic. Ještě jedna věc, kterou by to mělo mít, je elektrický kufr. No nic. Mexiko docela často říká no nic, ty vole. Napiš mi do komentu, kolikrát řekl Mexiko no nic. A jestli to uhádneš, tak nic, prostě dej odběr. To je docela místa, kámo, upřímně řečeno. Čekal jsem to horší.
Ale jako koukněte, tady je místa dost, když vám sem dám ruku pro porovnání, tak jako je to docela prostorný kufříček, myslím si, že tam něco vejde. Dost bylo kecání, už teď už se pojedem poprvý projet, ale koukejte se, tady se úplně perfektně vejde moje kamera. Normálně prostě, to je normálně dělaný pro youtubery tohleto auto. Kdo to vymyslel, kámo, absolutně nádherně se tam vejde, ještě si tam můžu hodit i klíče, ale to je prostě nádhera, koukni se, hop, tady to hodím a je to. Jedeme. Už si tady jedeme hudbičku a podívejte se, Harman Kardon Audio, takže když to zesílím, nevím jak to bude slyšet u vás, ale to audio. Kámo, nemusím na koncerty ani, let's go! Foši, to si děláte srandu, tam to posral pták! Kámo, to nemyslíš vážně, vole, teď tak... Kámo, tak to nechceš. No, tak to je minus aura, no nic, kámo. No nic, jak to říkám, jako, no nic. To posral, brácho, no tak to ne, kámo. No vej, hochu, no tak to mě vyloženě. Kámo, jakou mám smůlu, co to je? Ty vole, já si koupím auto za 1,5 míče a mě ho posede pták během 10 vteřin? Kámo, tak toho si najdu tady toho, ty vole ptáka. Se někdo posral. Že solidně se někdo posral. Joži, musíme se tady někdo otočit, vytočit se ven. A potom vám ještě ukážu jednu věc. By the way, koukejte, jak se tady řadí. Tady není žádná řadící páka, prostě takhle jenom překliknete a couváte. Naprosto easy. Tady máte kameru, 360, to už jsme si ukázali, nádhera. Takže prostě nemusím se ani pomalu jako dívat do zrcátek, samozřejmě jako mám je tady, že jo. Ale koukni se, prostě úplně easy, tady s tím fakt nejde vůbec nabourat. Kdybych to napál zrovna, ne? A ty lidi, OK, no dobrý, tak brácho, ty to vrať ten řidičák. Ale je to pohoda, nádhera. Úplně jednoduchý to řízení najednou, fakt je to úplně pohodlný, ten komfort je šílený, ale jedna ještě věc, kterou si ukážeme, zajdu tady na kraj a ještě jednu věc vám chci ukázat, protože to je taky důvod, proč se mi tady to... To je fakt jako dobrý auto, právě to bych chtěl. Carvago, sponzorujte mě, až mi bude 18, tak mě to kupte, prosím. Líbilo, má totiž střešní okno, koukněte oši, zmáčknu tady toto tlačítko. Počkej. No. Jo, takhle se to nedělá. Kámo, to ani auto neumí používat, ty vole, abych tam už driftoval bych to a napalil bych to do lampy, jak v GTAčku. Vyrostl, tak to prostě otevřel a budu takhle šumět na silnici oknem nahoře, že jo, takže pohoda, i kdybych vyrostl v klidu, když tady pojede LeBron James, který má 2,06 kámo centimetrů, jako uvidí přes to normálně, bude mít kabrio. Každopádně, borci, něco si řekneme k tomu autu, my vyrážíme domů, ale tohle je BMW 440i X-Drive Gran Coupe, chtěl jsem právě větší. Kámo, to si to vyhledat. Ale tohle je BMW M. Vyhledal jsem si to a... To není to auto. Mně to nevyhledá ani to auto, vole, co to je? Čum, že jsem to tam napsal správně, vole. Bych se jako nefejkuj. BMW 440i X-Drive Gran Coupe, chtěl jsem právě větší. Nauč se psát. Já umím psát, co vám je, že jsem to tam napsal přesně? Co je chat za problém, ne? Abych se tam vešel, protože jsem obrovský a to je velká nevýhoda, když si kupujete auto. Takže přesně proto jsem si vzal Gran Coupečko, je to benzín, automat samozřejmě, no a je poprvé registrovaný v lednu 2024, takže je to téměř nový auto, ale ne úplně, protože u těch nových, jako totálně nových aut, tak ta cena je brutálně vyšponovaná a když s tím vyjedete z toho salonu, tak víceméně to auto ztratí třeba 30% na hodnotě, což já jsem úplně nechtěl, zároveň je to moje první auto, takže neměl jsem problém s tím si vzít vojetý, ale zároveň jsem zase nechtěl nějaký auto, který má třeba 100 000 na to. Celé video se najdeš na mém Twitchi, takže jdi tam a dej mi follow, prosím tě, protože tam taky chci mít 100 followerů, máme tam už 48, takže dej to tam, yes, chat vás pozdravuje. A prosím, napište mi ještě do komentu, kamo, jak mám udělat, vole, abych tady mohl taky ukázat chat na váš YouTube, teda na YouTube chat, more, jo, chápeš, asi jo, chat, more, he. Dej odběr a like a udáš video, čus.